Jace Dominik. Celá show proběhne příští pátek na sobotu na Královéhradeckém letišti, bude ve vzduchu. Jace Dominik a já chci dneska vyprat film. A je to tak, dívejte, máte tu krabici, takovou větší, plno CDček, plné CDček, a tu máme taky CDčka, a tu je hovno, a tu je dobrý film. To bys si chtěl koupit. Hovno. Co to je, počkej? Jo, já si to udělám. Dívejte, máte tu babi? Počkej. Dnes večer. Dívejte.